že by se nám z Karla pomalu, ale jistě stával zahradník. Tati, no? Ty si o tom můžeš stavit skalku? No jasně. Já mám taky svýho imaginárního kamaráda, jako ty. Akorát, že se nemenuje profesor, ale internet. Ale podle mých výpočtů se má skalka stavět postupně, nejen tak halabala rozsypat kamení. Čím je větší základna, tím bude skalka stabilnější. To přece pochopí i malé děcko. Takže kameny proházíme hlínou a vysázíme květiny. No, já myslím, že to v podstatě máme, ne? Co? To jsou všechny kameny. No. To bude hrozně malá skalka. Myslíš? No. No jo, je jich nějak málo, co? Musíme pro kameny. Brnknu Jirovi. Junáši, bude asi lépe, když tvůj táta zůstane u účetnictví. Ve stavění skalika se nevynikne. No čau. Čau, máš čas? Ovšem, pokud pojedeme pro ty kameny k panu Dohnalovi, proti tomu nebudem protestovat, co? Fakt? No tak to je skvělý. Tak díky. Jo, razíme. Tak co? Jedem? Jedem. Tak my jsme za chvíli zpátky. Jasně. Čau. Pro kameny. Ahoj. Kamení si vemte, kolik chcete. Vidíš, a protože jsem účetní, tak si to spočítám. Karle, ale nezáleží z kolika kamenů, ale jak tu skalku postavíš? Aha. Přesně tak, kvalita rozhoduje. Ale neboj, skalku zvládne postavit i účetní. No a tohle taky umí stavit skalky? No tak skalku zrovna ne, ale na poli to umí různý věci. Víte, jak se jmenuje? A jasně, to je nakladač. Hmm. Tak jsem sice účetní, ale tohle může vidět i účetní, ne? Měl samé jedničky a trojku z tělocviku. Jo, ale nakladačů je víc druhů. Chcete je vidět při práci? No jo. Jo? Ano, ano, ano! Tak jdem. Dostat píci z louky pod střechou byla vždy velká dřina. Seno se muselo naložit na fůru, odvést do seníku a uskladnit. Samotný převoz píce byla hračka, ale naložit ji a složit. Naštěstí pokrok nezastavíš. Ležet jen tak na poli. Musíme je naložit a odvést. A naložíme je čím? Nakladačem. Správně, Onáši. Ten vlevo, to je traktor s čelním nakladačem a ten druhý, to je teleskopický nakladač, neboli manipulátor. Teleskopický znamená, že se jeho ramena můžou vysouvat. Se ovládají joystickem z kabiny. Jak jinak? Dokážou zvednout balík a dopravit ho na místo s velikou přesností. A kolik to unese? Tenhle asi 4 tuny. A rameno dokáže vysunout do výšky 7 metrů. Takže by unesli slona. To jsou věci. A zvednou ho tak vysoko, jako by se tvůj táta 4,5krát postavil na sebe.
Takový mašiny jenom na balíky, jo? Nejenom na balíky. Jsou to stroje určené k manipulaci, proto se jim říká manipulátory. Když vyměníš nástavec, můžeš s nima přemysťovat různé věci. A já vám řeknu, jaké. Stačí změnit nástavec a najednou můžete vozit palety, zrní, nebo hnůj. Fuj, fuj. To samé, co dokáže čelní nakladač na traktoru, zvládne samozřejmě i teleskopický a má jednu podstatnou výhodu. Má větší rozsah a dosah. Kluci, mám pro vás soutěž. Těmito nakladači naberete připravené balíky a kdo první projede cílem, vyhrává. Vyberte si stroje. Junáši, tenhle. Jo, no tak já si vybírám tamhle ten. Tak já tenhle, mně to je jedno. Tak jo. Se serí, pokleče z čela, potu proti, teče čase vleče. V polni zatím vrní stroje, raz, dva, tři a hotovo je jaký div, že mě to nenapadlo dřív. Falíků je plné pole, vpravo, vlevo, nahoře i dole. Namasírujte si svaly, kdo uzvedne tenhle balík. Není třeba dřít, tak si vy záda, chytrák sám nic nenakládá. Vy jste všechny svaly lidské, zvednu na kladače teleskopické. Kombajn je fajn. S motorem 400 by nám to mohlo klapat. Řekněte, kdo z vás přece nemá přání tajné, alespoň jednou sedět za kombajnem. Dneska se serí, pokleče z čela, potom proudne, teče, čas se vleče. V poli zatím vrní stroje, raz, dva, dobrý, je jaký, dobrý, že mě to nenapadlo dřív. Balíků je plné pole, vpravo, vlevo, nahoře i dole. Namasírujte si svaly, kdo uzvedne tenhle balík. Není třeba dřít, až si vy záda, chytrák sám nic nenakládá. Vy jste všechny svaly lidské, zvednu na kladače teleskopické. Kombajn je fajn, kombajn je fajn. Dále, to dále, to dále, to dále. Kolem čtyřta k ním by nám to mohlo klápat. Řekněte, kdo z vás přece nemá přání tajné, alespoň jednou sedět za kombajnem. Jak jsi věděl, který si vybrat? Ne, Junáši, ne. Profesor mi to řekl. Jestli nekecáš. Mimochodem toho bych taky někdy rád věděl, ale na to jsem asi starý, co? Ne, nejsi. Možná ještě někdo uvidíš. Jo. Jo, tak daleko, tak blízko. Že vy jste si zase hráli s mašinama. Hráli, a nejen to. My jsme i jednu přivezli, viď? A skalka, co? Skalka bude! Sam.